No, a teď si vezmi do takovéhle, jo? Odpoledne se ve zdejší magazíně uskutečnil košt pálenek. Magazína je přízemní kamenná budova, kterou mají zařízenou jako malý kulturní dům, kde se odehrává většina společenských akcí v Horní Lipové, které vyžadují střechu nad hlavou. Horní Lipová byla kdysi samostatnou obcí. V současnosti už jen tvoří místní část Lipové lázně. Tak, přátelé, takže hodnotíme. A jak jsem vám slíbil, rád bych vás teď seznámil vlastně s programem našeho sdružení Jeseníky Severní Hřeben, který je též pořadatelem dnešní akce. Jak jsem jim řekl, navazujeme na tradici, kterou zde založil pan inženýr Pavlíček se Štefanem Chronkem, kteří před lety rozběhli tuto akci, potom nám ji předali. Takže naše sdružení Jeseníky Severní Hřeben, ve kterém je tedy obec a my s Jožkou Sekulou, tak třeba se staráme o běžecké stopy, to znamená, snažíme se ve spolupráci s obcí, ve spolupráci s krajem zajistit penízky na naftu, abychom tady mohli udržovat až 80 km běžeckých stop. Letošní zima byla docela příjemná, takže nafta nám stále ještě zůstává, takže i včera jela rolba a běžecké stopy zde jsou, v podstatě můžete jet směrem na Smrk nad Lesní Bary a přes Smrk potom dál na Petříkov, stavit se na Paprsku a podobně. Můžete si udělat okruhy tady na Loukách nad Horní Lipovou, můžete jet směrem na Jeseník a vlastně snažíme se to běžecké lyžování tady v Horní Lipové udržovat a podporovat. Mnohé zde se v současném rozsahu dějící bylo vyvoláno potřebou obce zviditelnit se pro turisty, když už zanikly jiné ekonomické a hospodářské aktivity. A tyto snahy se zintenzivnily právě příchodem divadelníka, člena Bolkovy valašské vlády, pana Zdeňka Korčiána. Divadelní střevo ani na stará kolena nezapře a je tedy i dnes hlavním motorem mnohých zde obnovených akcí. Oddechový takzvaný blinkací čas, no, protože má za sebou 20 vzorečků a potřebuje si trošku dáchnout. Jinak my už jsme odtajnili vzorky, které jsou okoštovány. Na každé lahvi je napsáno jméno toho dodavatele, to znamená, je tam třeba Korčiánovica, Vrzalovica, Sekulovica, takže už se dá pěkně ochutnávat různé vzorečky, které procházejí soutěží. Takže si můžete pozvat kamarády na svůj vzorek, můžete si zakousnout, máme tady chleba se sádlem z cibulí, Věruška Vrzalová ve své domácí peci, za pomocí Pepíka Vrzava, který tam přikládá na pekla koláče, potlesk, ano, potlesk, na pekla koláče. To nejsou z Kauflandu, to jsou z Lipové, přátelé.
vidím tak s radostí. Já se znáším, já si létám, let se stalo mou vlastností. Já se znáším, já si létám s radostí. Hezký, holky. Nedělní ráno nám napovědělo, že k aprílovému jaru patří i aprílové sněžení. Ale tato velikonoční neděle letošního roku byla skutečně mimořádná, protože tu napadlo sněhu více, než by se slušelo na 1. apríla. Ten letošní a potažmo i celé Velikonoce se nesly v duchu tuhé zimy. Ze soboty na neděli jsme si posunuli hodinky do letního času, ale to bylo asi jediné, co by se dalo s létem spojit. V průběhu neděle totiž silně sněžilo, že do večera napadlo v Horní Lipově téměř půl metru sněhu. Budu v novinách, že? V televizi. Ale domácím ani turistům to nevadilo, neboť se sešli opět v magazíně. Tentokrát se pletli Tatary, jak se zde říká, žílám pro velikonoční pomlásku. Mnozí usedlíci a chataři s dětmi, ale i bez nich, přinášeli vrbové proutky, které potom velmi umně splétali do Tatarů. Thank you.